Pastucha. Vedoucí mužstva je pan Ladislav Vyvážil, trenérem pan Bronislav Minář. Jeseň nastoupí v zelených dresech, hosté z Černovíru v červených. A také dnes budeme losovat tombolu, takže o poločase si připravte vstupenky, nevyhazujte je, budete vyhrát pěknou cenu. Přejeme hezký sportovní zážitek. Thank you.
Thank you.
Kapitán,
Thank you.
18. minuta, Jesenic zvyšuje na 2-0 a gól dává opět hráč číslo 4, Jirka Mráz. Zara,
Yeah!
Takže tady je to podle kolegyně. Takže Jiří měla embráz na 4 roky. A znáš Janu Brázu? A máš ráda? Ale to, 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 ale to
dvěma cedulí. Podívej si tady v tom nosu. Ona má? Já mám, mě už měla někdo. Mamka říkala, že mi došli, měli došli nějaký nádherný. Ne, nejde, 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 jeden je v tom a druhý je kolikátka? Jedenáctka. To je Janus Zrnů. Tam.
Jessica byla. Co Jessica ty měla? Ano. Ne, to má jeden Zapiskal, co ten?
Pojď,
Ma
Abrir.
Yeah!
64. minuta, žlutou kartu dostává hrstvý cizovák číslo 4, Marek Kirschbaum. Yeah.
Vamos,
Nebuď takový jedinoký. Thank you.
Yeah.
Offside!
Těšíme se na dalším domácím utkání.